Chtěli bychom vám názorně ukázat, jak zásadní rozdíly jsou v čistotě vodného roztoku oxidu chloričitého, známého pod zkratkou CDS, připraveného různými metodami. Elektrická vodivost použité vody je 0,9 mikrosiemensů. Tato voda se používá pro injekce a při výrobě podléhá přísné kontrole. Na každý vzorek jsme použili 0,5 litru této vody. Měření provedeme pomocí konduktometru, který měří velmi přesně elektrickou vodivost vody. Čím čistší voda je, tím menší má elektrickou vodivost. Vodivost vody je tedy přímo úměrná obsahu rozpuštěných látek, nečistot. Oxid chloričitý žádným způsobem elektrickou vodivost vody nezvyšuje ani nesnižuje, protože ve vodě nedisociuje. Nevzniká kyselina chloritá, tudíž nedochází ke štěpení na jednotlivé jonty. Změna elektrické vodivosti je tedy ukazatelem znečištění CDS. Na elektrické vodivosti vody se tedy projeví pouze ostatní chemické látky, které vznikají při chemické výrobě oxidu chloričitého a do vody se při výrobě CDS uvolní. Tím je tedy možné zjistit, jaký způsob výroby oxidu chloričitého je z pohledu čistoty nejlepší. Zde vidíte výrobu CDS z chloritanu sodného a kyseliny chlorovodíkové. Tato výroba se používá nejčastěji. Použili jsme 10 ml chloritanu sodného, 24,5% a 10 ml kyseliny chlorovodíkové 4%, tak, jak je doporučováno. Následně jsme smíchali chloritan sodný s práškovou kyselinou citronovou a chloritan sodný s roztokem hydrogencíranu sodného podle běžně doporučovaných poměrů. A nyní výroba oxidu chloričitého z generátoru, kde se používá pouze roztok chloritanu sodného. Zde vidíte tedy všechny vzorky. Oxid chloričitý se nyní rozpouští ve všech vzorcích ve vodě a vzniká tak CDS. Výroba CDS trvá dle doporučení u chemické přípravy 24 až 48 hodin. U generátoru potom maximálně 4 hodiny. Nyní je výroba CDS ukončena a my změříme konduktivitu všech vyrobených roztoků. Opláchneme sondu stejnou vodou, která je použita k výrobě CDS. Konduktivita CDS z generátoru CDS je 2,64 mikrosiemensů. Opět opláchneme sondu. CDS z kyseliny citronové má konduktivitu 12,51 mikrosiemensů. Opláchnutí sondy. CDS z kyseliny chlorovodíkové má konduktivitu 34,2 mikrosiemensů. CDS z hydrogencíranu sodného má konduktivitu v daném rozsahu neměřitelnou. Horní maximální měřitelná hodnota použitého přístroje je 120 mikrosiemensů. Při experimentálním měření za použití vhodného přístroje bylo dosahováno hodnot 1500 až 1700 mikrosiemensů. Zde tedy vidíte výsledky našeho pokusu. Je zcela evidentní, že nejčistší roztok oxidu chloričitého je z elektrolytického generátoru. Značné znečištění CDS je u kyseliny citronové, ale přesto je to překvapivě menší znečištění než u CDS z kyseliny chlorovodíkové. Nejhorší je CDS vyrobené z hydrogencíranu sodného.
Jaké jsou nečistoty v CDS, které vznikají chemickou cestou? Je to například volný chlor, kyselina chlorná, oxid chlorečný a další.